Ahoj Melané, já tě vítám u dalšího takovéhohle meziměstského setkání. Ty jsi pro nás připravil lehké intro nového balíčku, který připravuješ a ve sledování TV myslím, že už jsi zmiňoval, že už na něm trošku i frčíte, takže to není nějaká nedodělávka, ale normálně věc, která už je z produkce. Tak já ti předávám slovo, drobné představení tebe, Contribute a nového balíčku. Díky. Díky moc, Honzo, taky zdravím do Kostelce. Já jsem si připravil Contribute Messenger, což je integrace Symfony Messengeru balíčku do Nete. A jo, jak jsi říkal, my to ve sledování používáme. Zatím to ještě nepoužíváme tenhle přímo ten balíček, protože ten je právě ve výrobě. Ale Messenger jako takový používáme, přímo jsme si ho nakonfigurovali. A když jsme zjistili, že nám to vyhovuje, a tak jsme to začali kopírovat do dalších projektů a když to kopíruješ do dalších projektů, tak už že ho nechceš se opakovat a tam právě ten balíček přichází vhod. Takže proto nás to i motivovalo k tomu, aby jsme ho udělali. Do Nete existuje jeden balíček, který myslím, že je František, nějaký F-Masa Messenger. Akorát my jsme se vydali prostě svojí cestou, protože potřebujeme, aby to mohlo spravovat víc lidí a chtěli jsme si ho prostě vytvořit sami pro nás právě v Contribute. Takže o tom je i tady ta přednáška moje. A aktuální stav toho balíčku je takový, že my jsme si nadizajnovali, jak zhruba má vypadat ta extension na Donete, jak ten balíček. On je docela komplikovaný. Je to tak, že tam je spousta věcí, co se děje. Pro ty, co neznají Symfony Messenger, tak je to skvělý balíček, určitě doporučuji. Skvělá věc, když chcete řešit asynchronní operace. Řekněme, taková alternativa k Rabbitovi. Akorát s tím, že Symfony Messenger vám vlastně připravuje tu cestu, jak s tím pracovat, a vy si pak můžete nadefinovat třeba právě Rabbit jako engine, který vykonává ty asynchronní operace. My třeba naopak používáme Redis, protože máme Redis zavedený ve sledování TV už dlouho. A právě jsme si říkali, že bychom ho chtěli i zneužít tady na ty případy. A funguje teda skvěle. Takže pokud už máte ve svém stacku Redise nebo Redis a bojíte se tam přidat třeba Rabbita, protože s tím nemáte tolik zkušeností, tak věřte, že Symfony Messenger je úplně skvělý při fungování s Redisem. A další jeho skvělá věc je ta, že vy si vlastně pro ty asynchronní operace si nadefinujete třeba právě ten transport typu Redis a pro ty ostatní operace, které chcete, aby se vykonávaly v rámci toho requestu, si můžete použít právě třeba ten in-memory transport, jak oni tomu říkají. To znamená, můžete si v klidu rozdělovat ty operace, které jsou asynchronní a které nejsou. Tak. A jinak tady ta přednáška není úplně o Symfony Messengeru jako takovým, ten si zaslouží úplně solo přednášku. Tady ta přednáška je spíš o tom, jaké to je, když se vyrábí nějaká extension na Donete typu právě Symfony Messenger, na co nezapomenout, jak to vlastně se dá strukturovat a podobně. A je to takový jako insight do toho, jak ty extensiony dělám já. Tak a já začínám tím, že si vlastně nadefinuju, jak by se mi líbilo to asi používat. To znamená, nezačínám PHP kódem, ale začínám tím, že sepisuju nějaký základní readme do dokumentace a tak nějak si jako představuju, co všechno bych tam asi chtěl jako konfigurovat. To znamená, jaký všechny syntaxy bych si tam chtěl dát, kde to má smysl předávat třeba různé služby, kde má smysl předávat nebo definovat víc typů spojení. Obecně prostě tady ty všechny věci si snažím vydefinovat dopředu, protože když je ten balíček komplikovaný typu Symfony Messenger nebo Doctrina, tak já třeba nejsem schopný to úplně vymyslet hnedka z fleku z toho kódu, ale musím jít tady tou cestou druhou, to znamená, jak asi by se mi to líbilo používat a proto tady je i taková velká jako dokumentace, která je zatím prostě ve výrobě, kde já si tak jako představuju, co všechno bych tam asi chtěl používat. Kde všude bych si chtěl mít možnost jako dosadit svoje vlastní služby, aby když někdo ten balíček bude používat a chce si vyměnit něco, nebo i pro testy si tam definovat něco vlastního, tak aby měl tu možnost si tady to tam vložit. A tak tady jsou různé alternativy prostě těch syntaxí, kde všude by to mělo být podporované a kde ne. Tady potom dole se vždycky snažím si jako nastínit tady to jako komplet konfigurace, prostě se vším všudy taková ta nejvíc obsáhlá.
a kterou vlastně ten balíček za vás vyřeší. On by měl vyřešit spoustu věcí a vy byste už měli buď bez konfigurace, když to jde, ale tady to pochopitelně nejde. Stejně jako doktrína potřebuje aspoň minimálně adresu a driver a credentially, tak vy tady v Messengeru potřebujete si nadefinovat aspoň nějaké jednoduché základní věci typu, co vlastně budete používat jako transport, to znamená to, jestli to bude asynchronní, neasynchronní a kde to vlastně poběží. A potom nějaké jako základní věci typu, když uděláte nějakou operaci v té vaší aplikaci, tak něco, co to zpracovává. To je jako taková základní setup, co tam můžete provést. A pak je spousta dalších jako věcí, které si tam dovedete představit, ale jak už jsem říkal, to není cílem tady té přednášky. Pojďme se lehce podívat ještě na tu strukturu. Vy, co používáte Contribute, tak jste asi zvyklí na výdat řadu souborů, které tady právě jsou vidět teďka v tom sidebaru, od editor configu, který drží nějaký standard, když používáte víc editorů různého typu, aby vám dobře odsazoval a podobně, přes soubory ProGit, Composer JSON, tak ten je jasný, ten definuje prostě věci, které jsou související tady s tím balíčkem, to znamená, má závislost na Symfony Messengeru a podobně dalších spoustu věcí. V Require Dev věci, které slouží pro testování, to znamená tady třeba my, jelikož používáme ten Redis, tak určitě já chci napsat nějaké testy s Redisem, aby jsme věděli, že nám to funguje a mohli jsme na to v klidu přejít. A licence, pochopitelně Makefile, který slouží k tomu, aby jsem si nemusel pamatovat všechny ty příkazy, které je potřeba zadávat, ale stačilo pustit jenom make PHP stan například a on vám už pustí ty jednotlivé operace. PHP stan, readme a rule set pro code sniffer. To je taková základní jako struktura pochopitelně u všech balíčků. Tam, kde se to liší dál, jsou složky srdce a test, které jsou samozřejmě závislí na tom, jaký to je ten druh toho balíčku. Když se dělá nějaká integrace do nete jiného balíčku, typicky Symfony nebo nějakého podobného, tak největší logika dost často bývá právě ve složce DI nebo ve složce container, to je jak to nazvete, bridges podobně. A největší logika bývá právě v něčemu, čemu se říká compiler extension. Compiler extension je, když se vrátím zpátky do minulosti, ale zpátky do readme, tak compiler extension je něco, co vy zapisujete takhle pod klíč extensions a můžete si ho tady právě takhle definovat. A on vám automaticky zajistí registraci různých služeb, nastavení a podobně. Potom vždycky se to váže podle toho klíče, pod které si to zaregistrujete, tak tu konfiguraci pak situujete pod ty jednotlivý klíče, které jste si zaregistrovali a která ta extension nabízí. To znamená největší logika a typicky nejsložitější je pro ty autory psát ty compiler extensiony. Může v rámci jednoho balíčku může být jeden nejčastěji, ale třeba v rámci doktríny nebo podobně složitých balíčků těch extension může být daleko víc. Například máte extensionu pro doktrínu samotnou, třeba pro balíček Debal, a pak máte extensionu pro Debal konzoly, aby když chcete využívat konzole komandy, tak aby právě se napojila zase ta extension na rozšíření do konzole. Když děláte extensionu, tak se skládá z několika základních metod, které vlastně vy jako tvůrci toho rozšíření máte. Get config schema, load configuration before compile, after compile. Tady aktuálně ještě vidíte, jelikož ten balíček je ve výrobě, jelikož nejvíc času zabírá pro mě nadefinovat si, jak zhruba vypadá ta extensiona, jak by mohla fungovat, tak vidíte, že tady třeba v load configuration ještě nic není. To je ta jednoduchá část, která já, když už vím, jak všechno má vypadat, tak už si tady přes to API, který NET nabízí, dokážu vydefinovat ty služby a zaregistrovat si to. V get config schema je nadefinovaná nějaká základní struktura, jak se ta extensiona má používat, respektive jak se má konfigurovat. To znamená, vy, když tady se vrátím do readme, tady uvedete klíč debug, pod tím je klíč panel, tak ta extension musí vědět, že něco takového existuje, jak pro tu extension samotnou, aby s tím uměla pracovat, tak i pro vás, abyste tady nepsali něco, co ta extension jako neočekává a neumí s tím pracovat. Takže to znamená, je to dvojí validace jak pro tu extension samotnou, tak pro vás uživatele, který vlastně to budete konfigurovat, abyste si nekonfigurovali něco, co nejde. A
Proč je důležitý třeba pro mě to nadefinovat si to dřív, tak jsou to různý alternativní zápisy registrace třeba služeb a podobně. To znamená, když vy si tady můžete přidat třeba string nebo si zadefinovat rovnou tu vaši službu třeba do toho řekněme si to tady třeba do toho serializéru, že vy si tady definujete rovnou tu službu, nebo můžete odkazovat na cizí službu, kterou už máte zaregistrovanou jinde, zaregistrovali jste si ji manuálně. Tak všechny tady ty zápisy je potřeba vědět dopředu, protože ta extension s tím pak musí umět pracovat a v tom konfiguračním schématu je potřeba pak různě si podmínkovat, jaký typy těch konfigurací tam vstupují a jak se s nima má zacházet dál. Takže to je třeba hrozně důležitý. A další věc, ještě kterou bych vypíchnul, je psaní testu. Když se podíváte na dokumentaci Symfony Messengeru, tak ona je relativně malá, nebo na to, jak je ten balíček obsáhlý, je relativně malá, ale jakoby velmi, velmi popisuje takový ten happy case toho, jak co se tam všechno dá jako udělat, a jak vlastně s tím můžete nakládat, co všechno můžete konfigurovat. Ale už tam nikdo nikdy nepíše, když nemáte Symfony, jak to máte celý poskládat dohromady. A těch služeb tam je opravdu jako hodně. Symfony Messenger je jako velmi komplikovaný. A když teda přejdu teďka k těm testům, proč o tom hovořím, je, že já, abych se vůbec naučil s tím Symfony Messengerem nebo ve sledování, aby jsme vůbec byli schopni ho nakonfigurovat, tak jsem si udělal takový jednoduchý test, jednoduchý, no on má docela dost řádku, který vlastně netestuje nic extra, on testuje logiku toho, co dělá, předpokládám, Symfony Messenger jako samotný. Nicméně díky tady těm testům, který já jsem si napsal, to znamená, vytvořil jsem si ten nějaký message bus, což je hlavní stavební jednotka toho Symfony Messengeru. Přidal jsem si tam nějaký služby typu middleware, ten má nějaký lokátor, který vyhledává nějaké další služby podle typu té operace a podobně, nebo typu té zprávy. A dál vlastně jsem šel, komplikoval si ty věci a podobně, abych vůbec zjistil, jak ten Symfony Messenger funguje, a napsal jsem si vždycky testy, které potvrzovaly jen to, že si to jako myslím správně. Abych jako, nejenom, že jsem si to myslel, ale i těma testama jsem si jako dokázal, že nebo utvrdil v tom, že to funguje tak, jak si předpokládám, a díky tomu jsem pak byl schopný si to poskládat třeba v tom Neonu, ve sledování, v tom projektu prostě ručně. Protože jinak, když se pojedete pak dál a dál, tak tady jsou si složitý konfigurace typu, že když ta zpráva selže, co se s ní má stát, jestli má znova být ve frontě, nebo má jít do nějaké failing queue, nebo se zkusit retry, kolik retryů. Všechny tady ty věci tam jsou řešený a je jich poměrně hodně. Takže tady ten test spolu s README byl takový můj vstupní bod do toho Symfony Messengeru, kde já už teďka jsem schopný si napsat nějaké testy nebo nějakou extensionu, kterou samozřejmě je dobré pokrýt testama. Takže já většinou začínám tím README. Pokud ten balíček neznám, napíšu si ty testy a potom už přímo vyrábím tu compiler extensionu, kterou jste zvyklí dělat nebo používat v tom vašem NET projektu. Pojďme se podívat na ty testy. Protože bez těch testů já bych to určitě jako už dneska nechtěl psát. A začít s těma testama není vůbec složitý. Abyste začali s těma testama, tak k tomu potřebujete ideálně NET tester nebo PHP unit, to je na vás. Já používám třeba NET tester v knihovnách, protože tam je to velmi jednoduchý to nasetapovat, ale PHP unit na projektech, protože dost často na těch projektech pracují lidé, kteří málo testují nebo s tím nemají takovou zkušenost, a řekněme, že PHP unit má lepší integraci do PHP Stormu, takže se s tím jako lépe pracuje v kolektivu a ty lidi, pro ně to je menší vstupní bariéra, než když musí pouštět NET tester. Takže proto NET tester na knihovny, kterou má velmi jednoduchou syntaxi, a potom mám tady řadu drobných udělátek, aby se mi ty testy psaly pohodlně. To je ve složce, když se tady podíváme, tady je složka test, toho VIP si nevšímejte, tam jsou nějaké pokusy, jenom abych si tady odložil práci. A potom mám složku cases, mocks a toolkit. V cases jsou samostatné test casey, v mocks jsou nějaké soubory, které slouží pro mockování
a zjednodušení té funkčnosti. A v toolkitu jsou nějaké jednoduché věci, které jsou připravené, které se opakují v těch testech. To znamená, v test toolkit soubor tests, mám nějaké konstanty jenom, abych je měl prostě někde, kde na jednom místě definované. Potom mám ve složce, ve souboru helpers, mám nějaké načítání neonu, hned ukážu, k čemu to je dobré. A potom tady mám soubor container, kde mám sestavování toho kontejneru. Protože když byste si v netech chtěli sestavit ten kontejner, to znamená to, co dělá třeba balíček nete Bootstrap, to, co vy máte v souboru Bootstrap PHP a využíváte na to ten konfigurátor, tak v testech byste museli udělat něco podobného. To znamená buď využít konfigurátor, což není úplně praktický, anebo využít nějaký container loader, který právě slouží pro to sestavování toho kontejneru. A řekněme, ta syntaxe je taková, že ji nechcete pořád třeba opakovat nebo nechcete ji psát pořád z hlavy. To znamená, já dost často si vytvářím nějaký soubor, který mi zjednodušuje tu konfiguraci tak, že já pak můžu napsat prostě v klidu container with defaults a sestavit ten kontejner. To znamená, takhle jednoduše já sestavím ten kontejner a potom už na něm můžu volat nějaké aserty, které ověří tu funkčnost. A potom v těch testech to dál a dál komplikuju, přidávám si tam věci, které chci právě testovat. To znamená, například tento test testuje, že ta extension, když má defaultní nastavení, tak funguje, respektive nespadne. Ona nám nebude nic dělat, ale vlastně sestaví se ten kontejner a projde. To znamená nějaká validace funkčnosti. Potom to tady testuju právě to, o čem jsem mluvil, k čemu je to schéma, že vy vlastně si definujete nějaký klíč. Tady si představte ten neon. Tady je právě ta třída helpers, která zjednodušuje tu práci s tím neonem. Mohl bych tady ještě použít HereDoc, koukám. A tady je nějaká konfigurace toho messengeru, která je pochopitelně vadná. Žádný klíč typu foobar s nějakou hodnotou neexistuje. To znamená, když já to pak spustím ten kontejner nebo zkusím to sestavit, tak mi to zahlásí nějakou exceptionu, že pochopitelně ten klíč messenger foo neexistuje. Takže tím zase ověřím, že to schéma je vyplněný správně nebo že ta validace funguje a jdu dál a dál a postupně přidávám a čím víc toho je, tak samozřejmě tím lepší je pak práce upravovat nebo refaktorovat. Když bych jenom ukázal, jak rychle se přidávají ty testy, pojďme si jenom zkusit napsat jeden test, opravdu bude to velmi, velmi rychlý. Představme si, že tady máme třeba nějakou složku lograf, ní je buffer logger. On nic moc nedělá, jenom slouží k tomu, že tady loguje do nějakého pole a vy si ty logy pak můžete získat. Jo? To znamená, a já abych tady nezačínal, tak skopíruju si složku DI, vytvořím si složku logger, tady si udělám logger buffer phpt, to znamená, okopíroval jsem si už jeden ten test, smažu, co není relevantní, tak napíšu si new logger buffer logger, tak logger má metody log a obtain. Ten má parametry level, tak dáme třeba error a message dáme test. A teďka víme, že tam je ta metoda obtain, kterou jsme si, že tady jsme se na ní dívali. Tak já vlastně můžu teďka říct, dám assert count 1 logger obtain. Což vlastně znamená to, že já použiju tu třídu buffer logger, něco zaloguju a metoda obtain mi vrátí ty všechny logy. A já jenom spočítám, kolik těch logů je. Když si to vlastně pustím, tak by to mělo všechno projít. Já jenom pro představu, abyste věděli, že to funguje, a jenom tady nelakuju. Když dám 2, tak mi to spadne, pochopitelně. Tak. A můžu udělat ještě další test, že já, když si tam vlastně přidám další error, třeba test 1, test 2, tak jednou to bude jednička, jednou to bude dvojka, zase to prošlo. A teďka ještě poslední otestuju tu strukturu těch logů, to znamená assert equal message test 1, message test 2, logger obtain, výtečně vyzkouším, funguje, když tady změním, teďka někdo přijde, změní mi testy a
Aneto, tak už vlastně to hlásí nějakou chybu. Tady se můžu podívat na to, co je aktuální, to, co reálně vstupuje, to, co očekává, a můžu si to krásně porovnat a zjistit, kde je ta chyba, takže to pak můžu vrátit zpátky. A takhle jednoduše, samozřejmě ty třídy nejsou všechny jednoduché jak buffer logger, ale principiálně to všechno funguje úplně stejně. To znamená, najednou už máme buffer logger otestovaný, můžeme jít na další prostě třídy a postupně dopisovat ty testy. A ty testy se hlodí nejenom, když někdo něco upravuje, ale i když přijdete půl roku, rok po tom, co jste ten balíček vytvářeli a teďka potřebujete něco změnit a není to prostě tak jasný z začátku, jako to je, když to vyrábíte a máte to v hlavě, tak ty testy velmi pomáhají. Dá se říct, že já už bych dneska bez testů knihoven ani snad tu knihovnu nechtěl vyrábět. Tak, změníme tady ten output, tak nám to tady neznervozňuje. Tak, a když teda si to takhle shrneme, tak, abych to teda jenom takhle dokončil, tak při tvorbě té extensiony nebo toho balíčku je za mě vhodný začít readmeem nebo někde si představit, jak ten balíček chcete používat, ať se jedná o compiler extensionu nebo cokoliv jiného. Když si představíme ještě jenom tady, teda když teda odbočím ještě jednou, když děláte v těch testech nějaké zjednodušováky nebo něco si prostě připravujete, tak vlastně chcete si zjednodušit tu práci s třeba vytvářením toho kontejneru. Jo, řekněme, tady jak mám já, tady ten kus kódu. Tak já nezačínám tím, že píšu ten PHP kód hnedka a říkám si, jako, jak by to asi bych tam dal, ale rovnou si tady říkám právě, jak bych to chtěl citovat. Že prostě si chci ten kontejner vytvářet. A teďka jenom přemýšlím nad tím, chci ho vytvářet takhle, nebo ho chci vytvářet prostě přes nějaký statický konstruktor from, nebo to chci vytvářet přes of, nebo new, koukám, jak to dělají ostatní a tak nějak přemýšlím, jak by se mi to líbilo, až skončím s nějakou variantou, která se mi líbí, to znamená container třeba of, protože v tom of může být nějaký, ještě nějaké parametry, prostě tady si můžu dát nějaký klíč, pod kterým chci ho vytvořit. A teďka si přemýšlím jako dál, co bych asi od toho chtěl. Chtěl bych, abych tady mohl definovat, že to má dát nějaké defaultní hodnoty a pak pochopitelně zbuildit. Takhle, bez toho aniž bych měl kód té třídy, si to jen takhle představím a pak reálně vyrobím tu danou třídu. Takže úplně stejně bych doporučoval, aspoň za mě to funguje, vytvářet ty extensiony, protože mám to jako utřídí ty myšlenky. Pardon. A když máte tu myšlenku a víte už, jak ty zápisy budou vypadat, tak potom třeba přijít právě k těm testům. Vys vůbec není za mě na škodu si otestovat ten Symfony Messenger nebo jakoukoliv třídu, kterou, kdy si nejste 100% jistý, jak to funguje. Třeba i reálně ta třída, jak funguje. Za mě vůbec není špatné si to otestovat, protože ty testy se určitě neztratí a když Symfony Messenger změní tu logiku nějak, tak vy aspoň budete vědět, jak to funguje dál. To znamená klidně si napsat pár testů, který otestují tu samotnou knihovnu, kterou vy integrujete třeba právě do Nete nebo i jinam. A když máte tady to hotové, tak už můžete podle mě přistoupit k tomu vytváření samotné té extensiony, kde podle dokumentace přijdete na to, co kam vložit. A určitě, co ještě bych rád zmínil, je to psaní těch jednotlivých testů na ty třídy, které vy máte součástí toho balíčku. Protože, jak už jsem říkal, když přijdete pak za půl roku nebo rok, tak aspoň víte, jak se ty věci chovají. A to by za mě asi bylo takhle vše. A možná ještě jeden protip na závěr. Včera jsem zkoušel vygenerovat compiler extensionu pomocí GPT, trojky, myslím, a než jsem si naladil tu syntaxi, abych jí to uměl zadat, tak to chvilku trvalo, ale pak už to vytvořilo základní extensionu, takže možná asi už třeba za rok nebudeme muset psát ty extensiony, ale budeme si je generovat. To je hezký závěr, jako to úplně necháme se překvapit, jak GPT-4 a další verze změní pohled na tyhle ty hodně upsané z mého pohledu jako nutné věci pro to, aby to celé fungovalo. Já moc děkuji za krásný vhled do toho, jak vlastně ty pracuješ nad extensionou, jaký vlastně od nuly stavíš do něčeho. Určitě by bylo dobrý pokračování potom, jak se
z jejich dané extensiony dostat do stavu, že ji vlastně dlouhodobě udržuješ a ona nezestárne. Tak to si možná necháme pod stromeček na takové jako závěr tohohle z toho roku, typu nějaký typy, triky, jak s ní potom dlouhodobě žít, fungovat a udržovat. Tak jo, Milane, já ti moc děkuju a třeba brzy v dubnu na živém setkání v Praze. Měj se krásně, ahoj. Tak jo. Taky díky, všechny zdravím, díky moc, Honzo. Užijte si sobotní odpoledne. Ciao.